Janečku, lísek, kvítek, in větvičku, jaké jména máš? Tulipa, narciska, fialka, sněženka. A já budu princezna Tereska. A já budu kocůr Pota. Thank you.
o ten zemeň, dámy a pánové. Co na to říkáte? Kyjovánek přes nepřízeň osudu přichází se poděkovat za objevnitý přístav. Ta nejmenší skupina Kyjovánku je tak velká, že já usypu bokem. Připomínám, vedoucí této části Kyjovánky Adela Kringelová. Moc a moc děkujeme. Tak, Kačenka se zavolala tatínkovi. Do fotoaparátu choreografu dělal Pavel Žička a hudbu dělal David Pašul, tak tomuto číslu. Teď se ještě radí pořád ještě není rozhodnuto. Já bych řekl, že muzika nám dá teď něco, aby se předvedla i mimo ty soutěžní čísla. Tak jestli máte něco, co byste se chtěli teď odprezentovat, tak to prosím udělejte. Potom se podíváme, jestli už porota už má vítěze nebo ne, jestli ten bílý kouš už vyšel. Udělali jsme se případně přestávečku a pak bychom pokračovali. A teď si vychutnejte ještě cymbalovou muziku.